cedidla na istotu. Hlavatý. Hlavatý vyrčuje se dál, Hlavatý. Příležitost pro Helešice, Chlumeckého centra. Ta první pětiminutovka druhého poločasu zatím Pardubickým vychází. Hraje se převážně na zlínské obrané polovině. A když navíc následně Janecký, tak to Lacino dobře přenesl hru na kostku. Vysloužil si za to potlesk z tribun. Dostatečně důrazný, teď byl Simerský na hranici pokutového území. Zlínčí se ale vůbec nemůžou dostat do kombinace. Se může znovu vydat směrem k brance soupeře. Ale na Hrubého si nepřišel. Lima a jeho centr. Kosve podobně mluvit také o Čanturišvilim, který svojí levou nohou nabízel balón Hrubému, tedy takový byl asi ideální scénář, ale Hrubý se k hlavičce nedostal. Chlumecký po dobré práci Janoška může rozvíjet útočnou snahu Východočechů. Vacek najde kostku, než je přizraznou postavou tohoto zápasu. Stále je to hodně mladý fotbalista, který už si ale v lize zahrál za, a teď dobře poslouchejte, 7 týmů. On se velmi často stěhuje. Hrubý poradil si s Limou a poslal dobrý balón až k hru. Toto je nejzářivější moment Janoška v tomto utkání. Perfektní gól, který jistě patří do nějakého sestřihu nejhezčích tref. Chlumecký. Lima nechal balón proklouzat až za autovou čáru. Cedidla. Vukadinovič. Cedidlo v dobrém náběhu a ve skluzu pro změnu Lima. Dlouhý aut od Cedidly. Pardubičí to zvládli. Jedné tyči. Dobře to udělal Lima. Ze středu hřiště volný Hlavatý. A na levé straně pro změnu volný Leandro Lima. Chlumecký. Znovu Lima. Toto si pohlídá Vukadinovič, i když musí je trochu zrychlit a zabrat, protože okamžitě měl na zádech nalepeného Leandra Limu, agenta Evertona, dnes už slávisty. Ale Brazilcům se v posledních měsících a letech docela dařilo na pardubické půdě. To druhé čisté konto, připomeňme, že neinkasoval v tom posledním ligovém utkání v Mladé Boleslavi. Ofenzivně už by toho Hlinka asi nedal svému týmu tolik jako třeba Silný, ale pozor, na druhé straně Sichra s další vynikající příležitostí. Pardubičí se ještě perou o míč, je to konkrétně Leandro Lima. Dobře si teď rozuměl s Darmovzalem. Rohový kop, to je něco, co myslím docela dost vyhovuje. Lima si nepřišel na Vukadinoviče. Je tahle na...
Protože Hranáč velmi dobře vystoupil, tak mohli ještě nějaký čas pardubičtí živit naději na nějaký ten